mm, vemte si vlastně jakoby, že co kruci dělat v životě. Každý chce dělat něco jiného, že jo? Ale tohle pro mě, co tohle jako děláme, tak mi to hrozně jako na srdci i na duši mě to hrozně motivuje, protože vlastně děláme content, kde se všichni bavíme u toho, uděláme si nějaký pěkný video. A teďka máme projekt s tou edukací a to mě bude, kdyby vyšlo to, že vlastně budeme hrát hru, při které se vlastně budeme učit třeba dějiny a zkusíme si ty dějiny. Ty vole. To bude chlapci. Máme připravené, ono to asi už jako prostě máme husické období. Mám tady nějakou literaturu, tu jsem si kolem toho načetl, což se mi líbí, že mě to jako i donutilo si o tom přečíst něco. Že jo, že vlastně my jsme, já jsem si, že jo, jakby, prostě, načetl jsem si literaturu k tomu husitskému období, jakoby z důvodu toho, že abych byl připravený na ten jako content, aby to bylo všechno přesný. A vlastně jsem se i já sám obohatil, což se mně hrozně líbí. A tohle si nějak jako dokážu představit, že bych i v budoucnu dělal. Že vlastně bychom vlastně edukovali se pomocí těch škola hrou prostě, co říkal Komenský. Což by bylo krásný. Poslední po maturách bude event, no. Co zase co připravíme, nějaký event. Uvidíme, ale díky Stando. Důležitý je, abychom to zvládli v rámci možností a společně, protože potřebuji tu maturitu. Pak ještě budu dát vejšku, ale ta vejška bude pro mě jenom prostě, abych měl papír. Já se chci věnovat YouTube, pro mě to je sen. A pro mě to je, já nevím. Já myslím, že kdybych jednou se tím mohl živit. Takhle, jako vy chlapi jsem prostě na tom úplně, jsem prostě student, nemám vzdělání žádný. Láže pláže, velká škola, no. To je motivační. A to spíš jako chtěl bych s vámi pokecat o tom, že vlastně, co potom? Co vlastně potom, až odejdeme všichni školu, že jo? Tak něco, co nás bude bavit, že jo? Někdo má rád něco jiného. A já, jako, teď budu mluvit o sobě, sorry chlapci, ale vemte si, že vlastně dělat něco, kde můžete tvořit, je neskutečný. Je prostě, můžeš tvořit content pro lidi, který to baví, vydělávat si tím jako peníze a je tam toho spoustu, kam to dál jako rozvíjet. Hlavně mě to jako osobnostně mě to hrozně posouvá, protože já vám chci dát první a poslední, jakože myšleno v tom, že vlastně, že pojďme se společně vzdělávat v tom měřítku úplně prachsprostá chujovina, ale když budeme koukat na, že jo, Sierra Yakariho, cool content, ale výpovědní hodnotu to pro toho člověka nemá a právě že bych chtěl v rámci možností společně se edukovat, no, prostě musíme to nějak utvořit, no. A ona ta komunita, tvořit komunitu je naprosto těžká věc, že jo, když si vemte. Tak jedna z nejhorších věcí toho, když tvoje práce je tvůj koníček, tak to je, že to časem začne být osed, pokud tam nemáš nějakou jinou věc, co tě táhne. No jasně, a on je oser i teďka, jako ten YouTube pro mě, protože já mám hrozně jako, že jo, Hippokrates rozdělil, že jo, lidi na sanguinik, cholerik, blablabla. Já bych se měl jakoby řadit to podle žlučí, krve a takhle, to je jedno. Prostě důležitý je, že lidi mají nějaký temperamenty a
já jsem takový ten sangvinik, jakože takový ten, jo, jdeme na ně, ale problém toho je, že ten sangvinik je vždycky hrozně jako do něčeho zapálený, ale pak to takhle, prostě to spadne dolů, vždycky to jednou prostě spadne dolů, že jo? A i ten YouTube mě třeba někdy fakt jako nebavil, sířil mě. A já jsem hrozně jsem jako šlápnul jsem do neznáma, protože vemte si, že vlastně já jsem běhal atletiku dřív. Já jsem běhal atletiku a dělal jsem, že jsem chodil na tréninky, do toho jsem stříhal a do toho jsem chodil do školy a nestříhal jsem nic. A tady doma prostě atletika je úplně první a poslední, že prostě běhání a tohle. Protože mám brácha, tak můj brácha je totiž olympionik. Běhá přikážky. No a tady všichni mě jako viděli, že já budu taky jednou asi takovej. Ale já vždycky chtěl tvořit. A právě, že přišla taková ta... ten YouTube je oser, ale když zatím máš tu komunitu, tak ti to hned dá motivaci. To je pravda. Pravda, Prynoslave. A právě, že já jsem řekl prostě doma, že já se omlouvám prostě tati, mami, ale já nechci. Já už nechci běhat. Já chci tvořit. A já vím, pro vás si můžete říct, co to je, vole, chujovina. Ale já jsem tu atletiku dělal 10 let, že jo? Já jsem to dělal do minulého roku ještě. To už vím, po půl roce ty informace. Vystolkovat. Jako, a to je taky hrozně, tyhle, to soukromí, ale to je jedno. No prostě, myšlenka toho celého je ten, že vlastně já jsem na hrozně tenkým ledě. Neznámo, jako naprosto neznámo, nevím, co se bude dít, nevím, co bude, protože můj sen je prostě tvořit pro vás content. Problém toho je ten, že já nemám jakože nic.